koupě budovy Národního domu, revitalizace náměstí a oprava historické hasičské zbrojnice. Takové jsou plánované investice města Mikulov pro rok 2018. Starosta Rostislav Koštěl nás blíže seznámil nejen s nejzásadnějšími projekty pro nadcházející rok, ale také s těmi loňskými. Nacházíme se skutečně před budovou Národního domu, který tuto budovu jsme koupili loni. Byla to naše největší investice majetková. Koupili jsme ji za 22 milionů. Koupili jsme ji proto, že jednak nám zapadá do nějakých strategického rozvoje náměstí. Tato nemovitost byla v soukromí rukou a nic se s ní nedělo. Tak jsme usilovali o její odkoupení. Tam jsme diskutovali, začali jsme někde na 30 milionech a nakonec jsme se dohodli na 22 milionech. Koupili jsme to a teď zpracováváme podněty, budeme vyhlašovat architektonickou soutěž. Potřebujeme prostor pro národopis a pro spolky obecně. Skutečně město Mikulov se potýká s nedostatkem prostor pro aktivity, řekněme mimo městské, a těch je strašně moc. Máme tady národopis, máme tady kapely, máme tady výtvarné skupiny a ti skutečně nemůžeme jim poskytnout důstojné zázemí. Tak to je jedna z těch věcí. Potom velmi výrazně nám tady chybí prostor pro informační centrum. Předpokládám, že se tam určitě vejde důstojné sociální zázemí. Hledali jsme odpověď na otázku, jestli se vejde do toho traktu, do toho zázemí velkokapacitní sál v divadelním uspořádání do 400 lidí, takže to bychom tam vyprojektovali taky. Budova Národního domu se nachází na náměstí, které by také mělo projít revitalizací. Co se týče náměstí, 108, je to městská památková rezervace, 182 nemovitostí a na první pohled to vypadá velmi hezky, nicméně to, co je pod náma, jsou inženýrské sítě, které jsou v žalostném stavu, rozpadá se nám to a musíme s tím něco dělat. My jsme zvolili taktiku nebo filozofii, že než to rozkopem, tak bychom měli znát, jak to náměstí bude vypadat, až ta těžká strojní technika odjede, a hledáme vlastně tu koncepci. Náměstí má několik architektonických defektů, které jsou pozůstatky minulosti. Když se podíváme nahoru na Kostelní náměstí, tak tam je takový nepovedený trichtýř, tam kdysi byla nějaká nemovitost, která tam chybí. Je to svým způsobem zavádějící a je to defekt urbanistický, takže ten bychom chtěli pořešit. Chceme pořešit samozřejmě ty inženýrské sítě a pokračovat dolů na to spodní náměstí, kde byl kdysi historicky dobyčí trh, a tam máme představu o zajímavé tržnici s takovými nějakými tržními místy. Máme tam taky představu o takovém sálu pro folklor. Takže ty představy tady jsou, ty studie máme, nicméně potřebujeme získat na svoji stranu veřejnost, tak aby to podpořili, protože takovýhle projekt bude v řádu 7 milionů. A abychom pokročili dál, tak to potřebujeme rozfázovat, řekněme, na 4 až 5 etap, které bychom postupně realizovali. Teď běží ta diskuze s architekty, ti se pravděpodobně v letošním roce shodnou na nějakém řešení, a to bych chtěl ještě na podzim předložit zastupitelům, abychom rozhodli a začali projektovat už konkrétní opravu jedné části náměstí. V centru se také nachází budova historické hasičské zbrojnice. Ta je ve vlastnictví města. Rekonstrukce se momentálně nachází ve fázi projektování, přičemž v březnu by měla být hotová první verze projektové dokumentace. Z hasičské zbrojnice vybudujeme knihovnu, moderní knihovnu a galerii výtvarného umění. Spojujeme ty dvě aktivity, protože moderní trendy právě propojují knihovnictví s výtvarným uměním, což se nám hodí, protože jsme majiteli obří sbírky soudobého výtvarného umění, která vzniká v Mikulově díky výtvarnému sympoziu. V letošním roce to bude 25 let toho výtvarného sympozia, a my už máme dneska sbírku, která má v účetní hodnotě asi 50 milionů korun, máme nazbírána díla. Takže chceme ta díla dobře uskladnit a chceme s nimi dobře nakládat a chceme také, aby veřejnost a návštěvníci Mikulova a nakonec i mikulovští viděli, jaký poklad vlastně máme. Takže jsme se dohodli a rozhodli, že to propojíme a bude to knihovna, moderní knihovna s galerií výtvarného umění. Na závěr reportáže přinášíme ještě jednu čerstvou novinku. Právě teď jsem se dozvěděl, že křížová cesta na Svatém kopečku byla prohlášena národní kulturní památkou, což je velmi významný moment, protože
Já jsem před asi 11 lety se rozhodl, že opravím křížovou cestu. Stálo to mnoho let práce a úsilí. My jsme si křížovou cestu pronajeli od církve, abychom do ní mohli investovat a opravovat ji. Co se nám podařilo? Z velké části jsme do toho zakomponovali mikulovské a nejenom mikulovské podnikatele, kteří si takzvaně adoptovali kapličky, a samozřejmě z prostředků Evropské unie jsme spravili ty velké nemovitosti, jako je kostel svatého Šebestiána a Kampanilu, a také jsme tam vybudovali naučnou, přírodní naučnou stezku, a dnešním dnem byla tato památka prohlášena za národní kulturní památku vládou České republiky, takže to je takové završení. Já jsem o to leta usiloval a moc mě to těší. Chtěli jsme UNESCO, to je složitější, ale máme národní kulturní památku, což v Mikulově ještě nebylo.